Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u 189. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska je klasicky neděle, 15 hodin, já doufám, že si užíváte vánoční pohodu, protože ještě pořád je vlastně volno po Vánocích, respektive všichni, kteří třeba neslouží a podobně, tak by měli mít tak nějak volno, takže doufám, že máte pohodu klídek, že si užíváte pohádky a cukroví a dárky, které jste dostali. Určitě mi napište do komentářů, jaký dárky jste dostali. Já jsem vám tady o vám nebo respektive o Vánocích jsem vydával jeden bonusový takový díl, kde jsme stavili právě tamhle ten strom, kde jsem tady uh, uh, postavil ty dárky a taky jsem vám tady v tom mým světě skval nějaký dárky. V podstatě vy jste si mohli stáhnout save o Vánocích, kde jste tady měli tuhle tu cedulku. Vlastně tohle to je přesně to, co jste si stahli. Teď jsem úplně na tom samém místě v té samé pozici. Tady jste měli napsat v okolí, najdeš pár kódů, krám a snad nějakou stihneš aktivovat. Veselé Vánoce, Pedro, lup, tak jo, to máme. Uh, spousta, na spousta místech tady byly poskální dárky. Dost z nich je přesně v těch dárcích tam, uh, takže tam se mám, to mám dobrý. Takže tam se můžete podívat a ještě spoustu z nich jsem dělal do skladiště, nebo dával do skladiště. <hým> vůbec nevím přesně, kolik těch dárků jsem tady nechal. Nazbíral jsem nějaký hry od lidí, co mi je naposílali, takže tímto pokud jste našli tu hru, kterou jste mi vyposlali, tak vám strašně moc děkuju a určitě doufám, že si to užijou ty lidi, kteří to našli, kteří si to stahli a kteří si to zahrajou. Tady ještě koukám, že nějaký takhle mám, takže já to tady takhle, ty, který si pamatuju, <kým> tak můžu dát pryč, ještě podle mě tady ještě mám někde další. Tady někde jsem dál, jo, tady za to jsem dával další. Takhle, ještě jsem dál tady někde nějakou. Nevím už. Možná jsem tady někde ještě skovával, ale nejsem si teď úplně jistý, jako kde. Snad už to je tady všechno. Každopádně, dneska nás čeká jedna poměrně hodně zásadní věc. A počkej, já se ještě mrknu tady. Jo, tady jsem si to toho dobře. Nice, kámo. A to je zásobování. Zásobování je důležitý problém, který, nebo respektive jeden z hlavních problémů, který poslední dobou dost řešíme. A jo, tady je vlastně cedulka přímo, to tady vůbec nemá být, jasně tak. A máme tady nějaký věci, které potřebujeme doplnit. Eh, budu to brát podle nutnosti potřeby, což znamená, eh, dneska budeme nutně potřebovat Glowstone, doplnit, nutně budeme potřebovat eh, břízo, březový, březový dřevo. Už jsem nedoplnil Aha, tak musí i březový dřevo. Uh, sandstone březový dřevo. Protože podzol a saplingy jako jungle jsou věc, která je až jako na sekundární pozici, to není tak úplně nutný, ale každopádně březový dřevo sandstone budeme potřebovat doplnit a budeme potřebovat doplnit glowstone, a budeme potřebovat doplnit zlato, no. Stringy nějaký máme, ty bych taky odsunul na druhou kole, takže tyhle ty tři hlavní suroviny. Glowstone, Sandstone a Březový dřevo. Takže já bych v první řadě šel asi na březové dřevo. A já tady mám spousta jako věcí a úkolů, o kterých budu povídat. Jinak... Uh, od příštího dílu zase začneme dělat trošku jako drsnější věci, ale já tyhle ty vánoční nebo sváteční díly chci dělat takový jako poklidný, takový jako upovídaný a takový jako, abyste si fagodili, abyste si naladili tu vánoční náladu, abyste si dali nohy na stůl, abyste si uvařili třeba teplý kakao nebo něco, co máte rádi, prostě kafe, cokoliv. A prostě zažívali takovou tu poudu. Mám tady připravených asi 7 nebo 8 komentářů od vás. E, mám tady i spoustu věcí jako svých poznámek. V první řadě e, bych se asi až dokopu, tady to, až dokopu tady e, nějaký to dřevo, nemusí ho být za stolik, nějaký surový dřevo tam ještě mám. Tak e, jsem zjistil teda e, na základě vašich komentářů. Jo, mimochodem, mimochodem, já vám musím mega moc poděkovat za ohlasy k minulýmu, Teď mluvím o nedělním díle, protože ještě nevím, jaký budou ohlasy na ten vánoční díl, ale mluvím e, k tomu minulýmu dílu, protože ten měl opět skoro 12 000 lajků v tuhle tu dobu, co ho natáčím, takže neuvěřitelná raketa, neuvěřitelný masakr. Strašně moc, mega vám za to děkuji. Tyhle ty díly teď konce těší strašně velký oblibě a já jsem za to hrozně moc rád a vkládám teda do těch dílů i díky. Toho, tomu strašně moc úsilí a energie. Ono je to všechno přímo uměrný. Čím víc lajku dáte, čím víc se vám ty díly líbí, tím víc já se snažím, aby to tak zůstalo, aby to tak bylo, takže se na ty díly fakt jako připravuju a vím, o čem mluvit. Dívám se do těch komentářů, jak nejvíc můžu. Reaguju na to, snažím se vám nějak naslouchat a myslím si, že teď ta série je fakt taková docela na fakt, do... nebo myslím si, že jde dobrým směrem, že nám to všem jako takhle vyhovuje, takže to jsem rád a jenom doufám, že mi nedojdou ty nápady, takže tak každopádně moc děkuju, jsem fakt jako hrozně moc rád a posledních tuším pět třeba dílů, opět podotýkám, že, nepo, že nepočítám ten vánoční, tak mají strašně, strašně, ale strašně moc uh, lajků, takže fakt ještě jednou moc díky. Každopádně na základě právě vašich komentářů jsem si zkoušel v kreativu ještě ten výtah a zjistil jsem jednu nemilou věc, že opravdu když zapnete potom obtížnost, takže ono to pravděpodobně, teda nevím jak přesně to funguje, nemá takovou efektivitu. Ono to normálně, když hrajete na písvo, Nemá takovou efektivitu, jako když hrajete třeba na normál. A já to musím řešit, tuhle tu věc, protože, uh, protože je to věc taková, že já bych chtěl. V co nejbližší době začít hrát na normál. Samozřejmě, nebude to v dohledných třeba v dvou, třech dílech, ale třeba jenom plácnu do deseti dílů, bych chtěl zapnout normál, nebo respektive nějakou obtížnost, klidně jsem přemýšlel i nad easy, ale tu bych chtěl už prostě držet. A je to v rámci toho, že, nebo respektive můžeme si to dát, až prostě postavím mauzoleum, až na to bude čas a prostor, až nebudeme vědět, co dělat, tak od té doby už prostě to nesmím vypnout. Jako, protože jakmile postavím mauzoléum, což je takové jakoby, takový jako místo, kde bych chtěl mít všechny moby, který ve hře jsou, od Vidr Skeletona, kromě draka, kromě Ender Dragona, který tam nejde dát, tak můžeme tam dát jenom vajíčku, jakože bys tam mohl vylíhnout, to by bylo takový symbolický, ale chtěl bych mít všechny moby a jakmile bych potom vypnul obtížnost, tak by se mi samozřejmě despawnuli, což znamená, já musím hrát minimálně na easy, což je možná pro mě takový zlatý střed, možná bych mohl zapnout to easy jako, ale mám trošku problém, protože jakmile zapnu obtížnost, ať už easy nebo normál, tak ten výtah nefunguje tak, jak má ten TNT a prostě mi nevystřelí tak vysoko. Uh, ve hře jsou dvě varianty, které jsem zatím ještě neskoušel a to sice přidat tam víc TNTček, aby mě to vyšvihlo fakt jako vejš, To je jedna z variant. Uh, a pak by to mohlo možná fungovat. Uh, a druhá varianta je kompletně předělat ten výtah, udělat ho nějaký jiný, uh, nevím, prostě, no, jako já, teď, když tam, když uh, si vezmete diamantový brnění, tak docela dost vydržíte a nemělo by vás to zabít. Minimálně na to easy by vás to nemělo zabít. Ale ta efektivita je prostě malá, takže já si s tím budu muset ještě pohrát někde v kreativu a zkusit to nějak vymyslet. A pokud to náhodou nevymyslím, tak bohužel budeme muset udělat nějaký jiný, jinou verzi výtahu. Napadá mě ještě docela, že jsem viděl uh, docela slušnou verzi výtahu s, se slime blokama, tuším. Ale už je to asi hodně dávno, takže ne, doufám, že neříkám nějakou kravinu. Ale já určitě vymyslím, když tak nějaký jiný koncept výtahu, jo. Takže, ale minimálně to byl zajímavý styl, nebo respektive já se budu snažit, aby to zůstalo. Udělám všechno pro to, aby tenhle ten koncept zůstal, ale... Je dost možný, že se to nestane. Druhý problém, který s tím výtahem je, který mi vůbec nedošel, a mimochodem nedošlo spoustě z vás, respektive většině z vás, což se teda divím, a teď se všichni můžete chytnout tak jako svědomitě za hlavu, stejně jako já, že si to fakt skoro nikdo nevšimnul, jenom, nebo respektive narazil jsem na ten komentář úplně náhodou a psal ho uh, Michal Kavín a psal jako takovou jako otázku, možná, že to tam někdo psal, nechci teď nikomu jako křivdit, jo, ale každopádně jsem si to přečet od něj. Psal Michal Kavín Pedro, jak se dostaneš u Gold Farmy ke skladu na Gold Ingoty meče, který máš pod ní. To je pravda lidi, vlastně já jsem si tam zboural veškerý přístup, já můžu jenom úplně nahoru nebo úplně dolů a nic mezi tím jako, takže to jsem vůbec nevymyslel tohleto a <laughs> to budu muset teda ještě nějak jako taky upravit, jako jde to udělat, dá se tam udělat nějaká mezizastávka, jde e, to, <clears throat> asi to není ani takový ultra problém, ale <clears throat> spíš mi jako zaráží, že to vlastně nikomu moc jako nedošlo. Já už se vracím zpátky, protože já jsem si tak jakože odskočil uh, pro, uh, pro bony nebo pro kosti, aby jsem si mohl nadělat bone mealy a udělat nějakou pěknou řadu právě dře, březových stromů a nějak potěžit trošku víc toho březového dřeva, ačkoliv, jak jsem říkal, nepotřebuju zas ultra tolik. Nicméně, pokud tam byl nějaký divnejka, tak se omlouvám, ale nějak jsem potřeboval zakašlat, tak jsem to možná utnul trošku zvláštně, ale věřím, že to pochopíte, tohle to jsem teda nechtěl zrovna. Tak já si to tady teď takhle nechám vyrůst. Každopádně to mi fakt jako zarazilo, že jsme si to, nebo že jsem si to nevšiml, že mi to vůbec nedošlo. A pak jsem si ten komentář říkal, no jo, vlastně, co jsem to za tňuňu, prostě jo? že, že fakt jako jsem tak jako hloupej a že jsem si opravdu, až jsem si říkal, no tak to je teda vostuda docela jakože takovýhle zásadní věci si nevšimnou, že vlastně já nemám jak se dostat do toho mýho skladu. Ne, možná jsem to v nějakém let's play říkal, ale podle mě jsem to určitě jako neříkal, takže to mě jako hodně zarazilo, takže to budu muset taky nějak pomyslet. A obecně s tím vítám, ještě, ještě s budeme mít docela práci, protože to očividně nefunguje nebo nedělá to to, co bych si představoval a není to tak jako jednoznačný, jak bych si představoval, no, takže... Takže tak, no. Takže Michal Kalvín, Kavín, Díky moc, kámo, jako, že tohle to jsem fakt jako nevěděl. Já tady mám spoustu jako úkolů, jo, který, jste mi, který jste mi napsali. A já je nechci teď končíst a říkat, protože bych je chtěl říkat, až budu někde u skladu. Ale každopádně jednu věc tady můžu říct. A tu psal Formio Král, který psal, ať si zapisuju ty úkoly do knížky. A lajknulo, lajknulo mu to tam strašně moc lidí. Ale to je věc, kterou já nechci. To je věc právě, kterou já nechci. Já chci, aby to tam bylo na očích, jo. Jakmile si, bych si to zapsal do nějaký knížky, kde bych věděl, OK, mám tam nějaký úkoly, OK, je to skladnější, jednodušší, efektivnější, hezčí, já nevím, co všechno, ale prostě bych to neměl na očích. Měl bych někde knížku položenou nebo danou v item frameu, nevím, nevím, jak prostě. A takhle, jak mám ty cedulky, tak mě to tak jako bude podle mě nutit, nebo aspoň doufám, že by mi to mohlo nutit k tomu, to nějak ty úkoly dělat. Samozřejmě ty úkoly všechny, které tam píšu, tak e, není nut Není je plnit hned, není nutně je plnit ani, ani v příštích týdnech, ale prostě jsou to úkoly, když potom bych nevěděl, co, tak třeba tam jsou jako fajn úkoly, které by tam šly zapsat. Jako třeba úkol uh, od Jakova Kučery, který že udělám třeba důhový bíkon ať udělám druhý beacon, jako měli ve story mode u kočičáci. Což je docela zajímavý projekt, takový polozbytečný, ale hezký, který si myslím, že by možná stál za to udělat i v rámci toho, že bychom vlastně měli postavit celý ten baráček pro ty bíkny, jako. Tak možná to tak nějak spojit, nevím, možná udělat specializovaný duhový bíken, možná by asi nebylo dobrý to rvát jako takhle do nějaký efektivní jako místnosti, ale minimálně to je zajímavý nápad, který rozhodně není nutný stavět, ale bylo by hezký ho postavit, už jenom prostě z principu. Takže uh, tímto jakoby děkuju. Já teď budu teda zapsat ty úkoly. Ať to máme zapsané, ať, ať, vám je rovnou přečtu. A pak bych se asi vrhnul na nějaký další věci, protože březový dřevo tak nějak máme doplněný. Já když tak ještě bych mohl udělat nějaký stream. Možná, že bych mohl v průběhu týdne udělat nějaký krátký stream, kde bychom právě doplňovali tyhle ty suroviny, kde bychom si taky povídali. Ještě uvidím samozřejmě i podle. Ne, ne, nebudu říkat i podle like. -u. Ještě uvidím. Ještě prostě uvidím, jak to. Jak to bude? Nicméně, já si tady rozhodně zapíšu, pokud to tady nemám, Postavit uh, skeletony to bylo mauzoleum, domek pro bíky, tak už to mám, duhový beacon, duhový beacon, duhový beacon, Banner vlajky, Potřebuji vylepšit mob trapku, Šit, ukážu vám hned proč, mob trapku, co se mi na ní nelíbí, uh, já když jsem tady hrál za kamerou, tak jsem vlastně zjistil, protože jsem chtěl, chtěl nějak expit nebo farmit ty TNTčka a zjistil jsem, že tady to je hrozně blbě vymyšlený že já to musím zapnout tady, tenhle ten obvod, který to vlastně bude, který to vlastně bude splachovat. Jo, teď on to zapnul, ono to spláchne, tady dojede, zase to vrátí, potom zase to vypne, nechá je tam a podobně. Ale ono, jak vidíte, to poměrně laguje. Jo, ono to poměrně laguje hru. Takže já nemůžu nechat obtížnost, nechat to tady zapnutý a jít si dělat, co chci. Já potřebuju to splachování, tady to, zapínat někde z dálky. A tak jako jsem si říkal, že by možná bylo i dobrý zapínat, i když to možná nevím. No. To ještě uvidím, promyslet to. Každopádně budu potřebovat tohleto zapínání vyvíst někam nahoru, abych prostě nahoře měl zapnout, zapnout trapku, vypnout trapku. Možná bych to mohl propojit i s nějakýma světlama, který by to tady osvětlovaly, ale na druhou stranu si říkám, že je to možná zbytečný, protože pokud mi se tady něco spaune, tak je mi to úplně jedno, takže pravděpodobně jenom js tady, tady tu páčku nahoru. Ty já dneska toho mám strašně moc co říct, ty jo. možná dlouhý díl docela. Takže proto vylepšit mob ty já neumím, já neumím ale to. Proto vylepšit mob to je další věc. Tak další úkol, proto jsem to tam napsal. Ještě tady mám nějaký, Lamzík píše, jednu věc nechápu, proč ostatní cesty máš všude žlutý, to tam stalo víc lidí a dělal si to růžovou, tam přeci máš jenom ohraničení té cesty, pravda, tohle to musím upravit a předělat, to nebudu psát do úkolů, to je jakoby jasná věc, když radši si to tady napíšu, upravit cestu, nedher, tak pro jistotu, ty by náhodou, uh, Jakub Kučera jsem psal do iBeacon. Lagin LP. Mohl by si dát na začátek nedru velkou mapu s tím metrem pro lepší orientaci. Mapu do nedheru. E, neříkám, že tohle to na 100% splním, já to musím promyslet. Já totiž si nedovedu úplně představit, kam bych tuhle tu jako mapu dal. To jako, tam to mám tak jako v úvozovkách blbě řešený. Mohl bych to dát, mo, možná vy, možná bych to mohl dát na nějakého toho slepýho výlezu. Jednoho, že bych tam tu mapu dal, že bych to tam zaslepil. To by možná šlo. Ale tohle to rozhodně ještě promyslím. Každopádně díky za docela dobrý nápad. Uh, Brooklyn LP píše osvětlit znovu plochu okolo svého bydliště, mimo jiné teda. Jelikož když stavíš na norma, sponuje se hrozně moc znovu osvětlit. No, znovu projít. znovu, osv... znovu osvětlit okolí. No, to bohužel jako budeme muset znovu, To je taková blbá práce. Já vím, že to se mi vůbec nelíbilo. A. Uh, pak tady mám ještě jeden úkol. Design ložnice stáje, domek probíkne design in Iron Golem farmy. Vstecka střechavít farmy. Ty krásno, no tak dobrý, no tak jdem dál tady. Tak tady máme další úkol, který mi psal už dneska teda poslední, který budu zapisovat. Variox Channel. Pedro, když jsem se díval na Futurecraft od Gamera, kde si Gamer postavil na stěnu svůj face, napadlo mě, co kdyby třeba jako speciál dvoustý díl postavil svoji obrovskou sochu. Socha. Se mi jako líbí. Sochu na trůně, někde na kopci nebo něco podobného. Sochu, sochu, no to je úkol, teda sochu. Ještě mi tam někdo psal úkol, jediný úkol přejmenovat vít na, na vít jako, jako správně. Střecha, vheat, farmy, farmy, tak, dobrý, super. Tak jo, tohle to máme, Uh, nějaký březový dřevo jsem natěžil. Myslím si, že to není zas tak marný. Vzhledem k tomu, kolik tady máme i plenků uh, Tuším, že uh, seplingu máme hodně, takže já je tam klidně nechám despawnout a zbytek tady nechám, nechám takhle odcestovat pryč zase. A my teď jdeme na další věc. A to bude. No, jo, to bude sandstone, no, to bude sandstone. Takže jdeme, jdeme uh, do nedru. Tam bych se mohl rovnou podívat teď, uh, jak to tam, kam bych to tam mohl dát, anebo to promyslím příště a teď udělám a dojdu do Sandstone farmy. Já miluju svoje nedr Metro. Každopádně lidi, kdybych na to náhodou zapomněl, tak mi připomeňte, že musím ještě dodělat rozcestníky v Nedru. Já se to ještě zkusím napsat do úkolů, hned jak se vrátím. Rozcestníky v Nedru musím dodělat, protože je nemám dodělaný tady zrovna ta odbočka. Tuším, je teda asi jediná, která není dodělaná. Obecně bych měl opravit net, jakoby metro v tom stylu. Já nikdy nevím, kde to je, protože jak už to mám skopaný, tak už, tak už netuším. To jo, hustě. Tady mám dobrý. tady mám ještě nějaký bloky, který jsem vyhodil. Uh, obecně prostě doupravit nějaký, já nemám tu jo, já nemám lopatu, to mi se mi moc nelíbí, ale OK. Obecně prostě doupravit nedr, protože tam se mi to jako nepovedlo, no, nebo nepovedlo, tam je to v pohodě, ale uh, nemám tam do, pár takových dodělávek, který jsou docela škoda nemít. Jo, to mám takhle blbě tady. Jo, jasně, já už jsem tady na kraji, OK, tak já to vezmu takhle, vezmu takhle. Tak, tady teďkom potřebuju natěžit, uh, aspoň takhle, co unesu co unesu sandstone, protože sandstone je pro mě strašně důležitý materiál, který prostě a jednoduše potřebu, Takže tady já prostě to rozkopu úplně všechno, co půjde. Ten písek stěžíme až někdy jindy, dneska jeden průze jenom sandstone. Jinak ono v, ve starších verzích Minecraftu bylo zajímavý, že vlastně jste mohli těžit všechno krumpáčem, jo? což se měnilo až nějaký v úzovkách novější verzi. Pro mě já jsem to tehdy bral, nebo ještě pořád to vnímám jako novější, ale ona už to bude verze stará třeba rok, možná dva, jo? takže... Ale pamatuju si, že ještě si dávno gonky že vždycky těžil písek normálně nebo všechno těžil krumpáčem, že se to tak prostě dělalo. Ale na jednu stranu to jsem to vnímal za začátku jako nevýhodu, ale třeba teď, kdy potřebuju fakt těžit jenom sandstone, mi přijde, že to je fakt výhoda, protože prostě netěžím tady zbytečně písek, nemám ani jeden písek vlastně, jo. nemusím si vůbec na to dát pozor. V dřívějších dobách, kdybych takhle prostě kopal do písku, tak bych to sejmul tímhletím efficiency krumpáčem strašně moc rychle a tak mi to takhle jako hlídá to, co kopu, takže to je docela, to je docela příjemný. A já mimochodem, mimochodem, dneska jsem vydával další díl z Fat Princess Adventure, což je taková moje docela oblíbená hra teď, nebo docela mi fakt jako chytla ta hra, nebo baví mi ta hra na Playstation, takže se rozhodně můžete podívat. A rozhodně vám doporučuju, rozhodně vám doporučuju v rámci toho, že asi koukáte na tenhle ten díl, podívat se právě na ten speciál Minecraftího let's play, předpokládám, že jste na něj všichni, všichni koukli, ale, ale rozhodně, rozhodně doporučuju se na něj podívat, vydal jsem ho teda o Vánocích, stavili jsme tam Vánoční stromek, který jste mohli vidět na začátku a který se mi, jak doufám, že, nebo respektive, který já si myslím, že se vám poved a já doufám, že se vám bude líbit, protože jak říkám v tuhle tu chvíli vlastně ještě nevím, uh, <laughs> nevím, jak se vám bude líbit. A ještě musím zmínit jednu důležitou věc, já to dneska vezmu jako takový trošku tolk a to je nová simíčí série. To je zase věc, já mám natočený první díl, který budu vydat jakoby zítra, takže z toho můžete vydedukovat, že tohleto video točím v pondělí. A tenhle ten díl jsem, nebo respektive to, tahle nová druhá série právě ze Simíků, bude točená s mojí švagrovou Aničkou. A já jsem fakt zvědavý, jaký na to budou ohlasy já jsem se, on teďka vyšlo spousta dodatků, uh, takže já mám ten dodatek společná zábava, něco v tomhle stylu, nevím přesně jak se jmenuje. A jsem zvědavý, jak, jak se vám to bude líbit, mám, nebo chtěl bych to natáčet docela často, chtěl bych to natáčet aspoň dvakrát do týdne, tak uvidíme, jestli se mi to povede, jestli hlavně Anička nějak bude mít čas, protože to bude zase o to komplikovanější, že to vlastně nebudu točit sám, což už dost je pro mě komplikovaný točit nějaký seriál, jako pravidelně nebo dvakrát do týdne sám ale snad to nějak zvládnu, no. Hele, lidi, nebudu to okecávat. Já tady natěžím prostě zbytek inventáře, až to budu mít, tak se ozvu a půjdeme domů, e, respektive půjdeme potom do Nedru ještě pro nějaký další potřebné věci. Za chvilku už budu mít naplněný inventář a jak jsem tady tak nad tím přemýšlel, tak mi napadl jeden docela pěkný úkol, který bych mohl asi udělat. A to je to dát si na většinu důležitých míst, jako je třeba tady to e, Ender Protože já díky Ender bych mohl teď naložit daleko víc materiálu. A opravdu mít v Ender jenom věci, které jsou jako nutné e, na většině, ty tady to mám takhle už to, jo. Na většině území, protože teď si vem, tedy bych tady měl poloprázdnou Ender tak naberu dvakrát tolik toho. A hrozně mi to zase ušetřilo čas, a takže to si musím zapamatovat. Dva úkoly si musím připsat, ne, tak se vrátím domů. Doupravit to ne, ten nedr rozhodně a hlavně dát si na všechny, všechny důležité spoty si dát nějakou ender čestku, protože takže budeme muset nadělat ender ještě, Hele, tak už mám skoro plno. Já jsem si tady vyházel z inventáře všechno nedůležitý 60, 64, bingo, a to jsem tady ještě nechal takhle, tak to, aby se mi nedespalnula. tak, hehehe, <laughs> oh. baby, Oh, dobře no, tak už, ale, tak ale dost už, tak ale už dost, Pedrouši. tak a konec už, už nic nezbírám, už to stačí takhle, no, tak jo, <laughs> vlastně ono když tady nebude aktivní chunk, tak stejně tak jako tam zůstaly ty dva itemy takhle, tak zůstanou i tady, takže vedle každého portálu při výstupu bych si mohl dát Ender čestku, což je docela dobrý nápad, mi tak jako přijde, uh, doufám, že teďkon zase neříkám žádnou kravinu. já se smálně proběhnu naší novou cestou jak to tady vypadá. A tady vlastně teda já nemám rozcesník, no. Takže dodělat metro, já to, já si to napíšu jako dvojúkol tam, já si to napíšu, tady, tady rozcesník je, tady to je v pohodě, tamhle na konci taky a u vstupu do endu taky. U vstupu do endu taky, takže já můžu to tady krásně to, já ještě přemýšlím, jestli tady jako by ten Stronghold nepřejmenovat ještě Stronghold End, je to tam no, Stronghold End v závorce, Stronghold End, je to tam, ještě se mrknu tady, podle mě někdy mám jenom Stronghold totiž, podle mě někdy mám jenom Stronghold. No, možná bych tam mohl napsat End, end v závorce, no. Něco v tomhle tom stylu. Nic, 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 nic. Uh, prostě dodělat rozcesníky, doupravit rozcesníky, uh, poupravit barvu a ty, uh, ty ender Takže to si teď musím napsat do úkolů, ať to mám. Jsou docela zajímavý, důležitý úkoly, který si samozřejmě necháme na příště. Uh, dodělat svůj sochu, postavit svoji sochu, postavit Svojí sochu. Sochu, já si to ještě upravím takhle. Tak a teď tady mám dubek pro design výtah na mapu nedru, mapu nedr, nedr. Mapa, pro cestu nedr. Ty já toho mám do nedru hodně, hele. Mapa, cesta, rozcesníky, nedr. Počkej já si tady dám, nedr. Mapa, cesta, cesta, rozcesníky, roz, to bude dobrý takhle. Rozcestní, rozcestníky. Tak. Super. A tady si tady ještě banner vlajky, střecha vít farmy. E, domeček to je úplně něco jiného výtah ke gold farmě. Ten už jako mám, ale ještě si ho tam nechám, protože ho s musím upravit. Ale chtěl jsem dát ty ender chest. Chest. Ender chestky. Chestky. E, u každého portálu, nebo nemusíte u po každého portálu na každém jako důležitém místě. Jo, já se smálně podívám, kolik v mám prostoru, já si myslím, že moc ne, ale i tak naložil bych mnohem víc prostě toho. Tady ty bloky třeba bych mohl klidně vyházet, si myslím. Protože to není tak jako ultra důležitý, tak pojď. No, to hned vypadá líp, to hned vypadá líp, já si tady pěkně udělám i nějaký, ještě ty hladký, když už jsem v tom takhle. Tak a ještě nás čeká dneska poslední věc, kterou musíme doplnit a to sice Glowstone, který mi uh, právě v tom minulém díle došel a musel jsem to normálně v průběhu dílu jako střihnout. já neříkám, není to žádný jako, žádná tragédie, že bychom se tady z toho měli hroutit, jo. Ale musel jsem to prostě v průběhu dílu střihnout a jít, jít to natěžit a je to takový zbytečný zdržení. Chcete, chcete jako mi natáčet díl a nemáte prostě suroviny, prostředky, není to prostě příjemný. Každopádně tady to jsem chtěl dát pryč, tady to jako úplně takhle nepotřebuju tolik. nějaký to tady můžu nechat, ale tady mám ještě ten podzol nějaký. Nevím sice k čemu, ale to, tady to můžu nechat takhle. Tohle to bych mohl, ale všechny ty zbytečné itemy uh, bych mohl, bych mohl takhle uklidit, no. Tady podle mě nebude místo. Je tady místo. To čumím teda. To čumím. No každopádně, silk máme. Uh, tady to můžu uklidit takhle. A můžeme jít do nedru, můžeme jít do nedru na poslední věc a to jsou glowstony. Když už jdu takhle do toho nedru, tak si radši sebou vezmu <laughs> Radši si sebou vezmu aspoň nějaký vybavení, protože kdybych náhodou umřel a mohl bych si vzít nějaký ty enderperly teda Mám tady, nemám žádný, jak si vezmu tady, tady mám aspoň 16 enderperl Kdyby bylo nejhůř, ať se od někaď vyportuju, nebo ať si někam naportuju a jdeme hledat, jdeme lovit glowstone Můj cíl je dneska mít aspoň No tak jako aspoň tři staky třeba glowstoneů, to by nebylo vůbec špatný, ne? Tak jo, aktuálně se nacházíme na poměrně nebezpečném místě, tamhle je portál do naší, k naší sandstone farmě, a já jsem tady e, kousek nad nějakým lávovým polem, a doufám, že neumřu teda. A já se zkusím naportovat tady na ty glowstony, vezmu je a pak bych šel jako tam dál, tak mi držte palce, ať to hodím správně. Fů, dobrý, krásně si to hodil, Petrouši, tak pojď. Tady máme, tady máme. Jinak kousek tady od toho, tamhle někde jsem měl taky nějaký ložisko Glowstoneu, který jsem vytěžil právě v tom vánočním díle. Ještě mi tam jeden zbyl, tak to bylo takový příjemný, když jsem tady procházel. Tak tady to bohužel jako nebudu úplně riskovat. Hold spadly do lávy, lepší než je tady nechat prostě. Tak máme devět Glowstoneu, to je teda není moc dobrý. Tak a tady dolů nemůžu jít jako. Ale tady dole to vypadá docela, docela v pohodě, ne? Co? Co? Tady dole, tady si dáme takhle torči. Tak jako, aby jsme věděli. Ohoho, oho, hned vidím další ložisko. Mm -hmm. A kvarc tady máme, že bychom ho taky jo, že bychom ho vzali v nějakým jiným díle, to vezmeme až jiným Dneska jsme tady prostě čistě a jednoduše pro glowstone, tak pojď glowstoneku. Tyho tři to jsem asi možná přecenil svoje, svoje schopnosti teda. Nevím, jestli tři jako zvládnu, když to tady vidím. Ono já už to přece jenom mám dost vytěžený. Já bych možná měl udělat něco jako cesta do neznáma, nějaký díl. To mi s vámi napište, jestli by se vám to líbilo. A bylo by to v tom stylu, že vlastně já bych se vydal úplně někam do izlu, prostě úplně až takhle to řeknu, v nedru. A jakoby bych se pak s vámi podíval na jakoby normální overworld, oh, nebo, normální klasicky. Hele, tady jsem byl, tady jsem asi nebyl. Oh, a tady je glowstone. Oh, tady se mě líbí, tady se mě líbí, ježiš, tady se mě líbí, ale já bych si měl dělat značit nějakou cestu teda. Minimálně. Aspoň tady takhle nahoru, jakože abych věděl. Tak a pojď, gloustouníčku, a pojď. Takže prostě podívat se někam do neznáma, jenom tak, jako co tam najdem. Jestli třeba náhodou nenajdeme nějaký zajímavý biom, zajímavý místo. Uh, cokoliv, prostě... Zajímalo by mě to, no. Jako úplně, nebo třeba. Já vím, že funguje nějaká série. Není to teda v Čechách, je to na nějakým uh, cizojazyčným, jakoby, YouTube kanále. Že funguje týpek, který prostě jde který prostě jenom jde pryč a mě to napadlo jako taková, že by to byla docela zajímavá série, jenom nevím, co by to člověk furt povídal, to by spíš bylo takový trošku tolková jako série. Že bych prostě šel, že bych si třeba dal, že můžu níst jenom tolik a tolik surovin, že musel bych mít za obtížnost a podobně a třeba, že bych každý díl jako musel ujít plácům 300 bloků minimálně, jo, abych prostě nesměl spát na stejném místě prostě. Musel bych se posunout nějakým směrem o nějakých x bloků prostě. A přišlo by mi to hrozně jako zajímavý, Hmm, tak tady, tady bohužel Glowstone asi tě nezískám. Jako sváně kam by člověk došel, ale podle mě jeden, ale tak tady už jsem rozhodně byl někdy. Koukám, že už jsem to tady i osvětloval. Každopádně, no přišlo mi mi hrozně zajímavý, prostě kam by se člověk až dostal, no. Tak a tady tebe ale chci, kámo. Hej baby. Hej baby, tak chci, už máme stack. To je ono, Pedro, to je ono. To je ono, jenom si na to udělat čas, jenom si na to udělat čas, ono to půjde. Ono to půjde, tak pojď k tatíkovi, pojď, pojď k pojď, krásně glowstone můj. Tohle to jsou takový nejnevděčnější jako věci, no, když takhle máte těžit a ono, někdy je to prostě potřeba a někdy je i hezký to udělat jako za kamerou, akorát, že chápu, že prostě dost lidem se to nelíbí. Ačkoliv opět musím říct, jako vždycky, když dělám tyhle ty díly, tak musím říct, že vám se to líbí, jako by tyhle ty díly, za což jsem fakt jako mega rád že prostě e, chápete, že i tohle je prostě Minecraft, i tohle je součást Minecraftu, není, jenom, není, to jenom o tom stavit ultra mega obří projekty, ale je to i o těžbě jako takový a ono někdy to je takový dost jako e, uklidňující tohleto, takový to branch minování a podobně, tady to těžení prostě glowstoneů a tak, na mě to působí jako dost uklidňující, iklu, uklidňující, dojí, ne, nevím, já neumím mluvit, ty, ale kde jsem tady, jak to, že jsem se tady jako odstnul, tady dokonce je ten ještě, Tady dokonce máme ještě normálně ty netherwarty. A tady ve něco najdu, tady už to je proskoumaný, koukám. Ne, ne, ne. Hele, nebudem se pouštět do žádnej větších akcí. Ještě bych se tady ztratil. Pojďme zpátky nahoru. Máme stack a půl, jsme v polovině. Já udělám cut, zkusím něco ještě natěžit, nazbírat a uvidíme, kam se až dostanu. Tak pojď, Pedro! Uuu, dobře, dobře, tak jo, tady máme další zásobičku. Od té doby jsem zatím nic co jsem to střihnul, jsem to tady prohlížel. A já už si nevybavu ani proč. Vím, že jsem tady byl, rozpomněl jsem si, že už jsem tady byl, ale nespomněl jsem si už z jakého důvodu, no. tak prostě bohužel jako no. Jsem prostě starší člověk a tamhle jsou ještě další glowstony a ty taky nejsou nad lávou. Jak moje nejsou nad lávou, tak je to pro mě reálný. Protože jako pádu se nebojím, když mám, když mám feather falling, takže to je v klídku. že tady já klidně jako spadnu dolů, to mě jako nevadí. Se to a chci se dostat ještě tam nahoru, na ty další. Tamhle na ty, ještě jsem si vzal pár těch perou, jsem použil teda dvě, ale... No! No kámo, jako. Není to úplně jako bezpečný. Ale zkusíme to. Bingo. Tak a tam se asi nedostanu úplně jednoduše. Tak pojď sem, Petrouši. Tak, tady. Aha, a tady už to budu muset ale dojít pěšky. Tady už to budu muset dojít pěšky, ale pozitivně je, že pode mnou není láva. To je jako vždycky dobrý. Lávu teda nemám úplně rád. No, možná jsem si měl brát ty lahvičky a já vlastně nemám žádnou potion místnost, ještě mi tak napadá v těch úkolech. Ty já fakt ale hrozně věcí ale musím udělat. Hrozně věcí, strašně věcí ty kráso. Se mi jako vůbec nelíbí. Nemám rád, když mám hrozně úkolů a nemám na nic jako pořádně čas. Já hlavně musím i ten vedlejší projekt, že jo, jsem chtěl dodělat, udělat tu farmu na dřevo nějakou poloautomatickou, automatickou, a udělat vůbec miliardu jako věcí. Takže. Mám toho fakt raketu, ale každopádně, já si myslím, že e, jakmile my dotěžíme tady to, že už by to možná mohlo stačit na nějakou chvíli, protože nějaký restum lampy dokonce mám. A tady to je vyloženě jenom, teď jsem to vodkop sválně, kdybyste to nepochopili, abych si došel ještě tady pro ty zbylý. A mám, hele, no tak dobře, tak to už, když jsem si stanovil tři staky, tak to už musím nějak doklepnout teda. Dnešní díl bude trošku další, no a tamhle se mi teda líbí. To se mi líbí hodně. To se mi líbí až tak moc, že tam no mé vyportu, Vyskáču takhle pěkně nahoru. To mi za to pěkně stojí. Jinak někdo psal taky k minulýmu dílu, že jsem byl vidět v televizi. Ano, byl jsem ve Stardance. <laughs> Uh, jsem si to tak trošku vydupal, měl jsem nějaký nějaký kontakt do české televize, uh, tak jsem si vydupal, jestli bych tam náhodou nemohl jít, jestli by náhodou pro mě nesehnali dva lístky a ejhle, oni je sehnali, tak jsem tam byl jednou vidět někdy na začátku, na finále Stardance, no tak jste mě tam možná mohli vidět. Uh, nebylo, to, nebylo, nebylo to nikdo jiný, byl jsem to fakt já a. <laughs> já musím říct, že Stardance byla jedna z mála reality show a teď to není vůbec žádná reklama nebo něco takového, nebo nevím, a každopádně nevím, proč bych měl promovat Stardance uh, po jejím skončení, ale že Starence byla jediná jako reality show nebo soutěž v podstatě, kterou jsem sledoval. Vůbec mě jako nebavilo, což bych teď vlastně ani nemohl zmínit, když by to byla reklama. Vůbec mě jako nebavilo Československo má talent ani, ani Superstar. Respektive mě to vždycky baví jenom jako na začátku a pak mi to prostě a jednoduše omrzí, no, takže Star byla jediná, která mě bavila fakt až do konce a musím teda říct, že to v finále bylo hodně zajímavé, já jsem trošku, nedoufal, ale trošku jsem si myslel, že vyhraje Schneiderová, která jako byla fakt dobrá teda fakt jako ultra dobrá, ale musím říct teda, že uh, ta Maruška, nebo jak se jmenovala, teď si nepamatuju úplně přesně to jméno, s tím týpkem kníráčem s Jonatánem. <laughs> Takže byli fakt jako dobrý a že měli jako originální jako nápady, tančili dobře a prostě byli jako takový všestraný, jo? že ta Schneiderová jenom tančila dobře. A mimochodem musím vám říct i k tomu přenosu, že zas takový šláger to jako není. Možná si myslím dokonce, že až jako, když to řeknu hodně blbě, je lepší to sledovat doma. V pohodlí obýváčku, protože si prostě můžete to pauznout, můžete si odskočit na záchod, můžete se jít napít, můžete cokoliv tohle tamto. Nemusíte se pořád usmívat při blbě a tak, což tam prostě přesně jako musíte, teď jsme si nacvičovali, jak se bude tleskat, jo, a takovýhle prostě jako věci. Ono to taky běžný, jo? já vím, že když jsem byl v super sále, to tak bylo, ale prostě. Jako je to takový, nechci říct nepříjemný, ale takový minimálně zvláštní a nepřirozený. Tak máme přes 300, taky výborně. A hlavně, nesměli jste tam nic pít, nesměli jste si odejít, odejít během toho tříhodinového živého přenosu ani na záchod, což teda bylo ultra nepříjemný a teďkon vůbec nevím, kudy jsem přišel. Takže to bylo taky jako takový, jako že. Člověk si říká, hmm, dobrý, jako no, super, tak to je to je jako fajn, že tady teďkon nesmím vlastně nic. Jako. Takže to bylo takový jako nechci říct nepříjemný, ale minimálně, minimálně jako, jak říkám, prostě asi v pohodlí domova to je jako příjemnější sledovat. No. Každopádně cestu zpátky jsem našel, cestu zpátky jsem tuším objevil, tady jsem přišel, ne, odsaď, anebo taky ne, a do prčic. A do prčic, a jsem ztracený lidi. Tak já jsem si myslel, jak jsem tady odsaď nádherně přišel, jak jsem si tady hodil, nebo možná tady nahoru jsem šel někam. Jak jsem si tady krásně hodil torčku, jakože tudy mám jít. A ihle, se zase ztratil. A nestratil. Yes, krásně, tamhle už vidím náš portál. Takže jsme to zase zvládli dneska. Natěžili jsme všechno, co jsme natěžit měli, získali jsme všechno, co jsme získat chtěli. A ty tak dobrý, já už jenom donesu vlastně Glowstone domů. A máme hotovo. A máme hotovo, takže skvělý. Já vám každopádně pro dnešek děkuji moc za zlínutí. Doufám, že vás dnešní let's play bavil. Pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to strašně moc rád. A já se na vás teda budu těšit pravděpodobně, možná někdy v týdnu s livestreamem, uvidíme ještě na YouTube, každopádně se záznamem, takže se nemusíte bát, kdybyste tady náhodou nebyli, kdybyste byli na návštěvu rodičů, že byste to, že byste to zmeškali. A, a minimálně určitě zase příští neděli u dalšího dílu Minecraftu o let's play, u dílu číslo 190. Jo, u dílu 190. Hustě, no tak jo, tak se uvidíme příští týden. Mějte se hezky, díky moc za zlínutí. Pokud se vám díl líbil, rozhodně dejte like, budu za to moc rád. A příští týden, ahoj!